Čau, vítám vás u prvního semifinálového zápasu našeho mezinárodního playoff turnaje. No a čeká nás velmi zajímavý duel mezi Slovenskou republikou a Ruskem. Já budu hrát samozřejmě za Slováky. No a samozřejmě favoritem tohle utkání je tým Ruska, který v prvním kole ve čtvrtfinále vyřadil Německo 4-0. Nedostal ani gól. No a Slováci si vydřeli vítězství nad Amerikou, kdy zejména ale v poslední třetině opravdu museli poděkovat brankářovi Halákovi, který je zachránil. Jinak v brance Ruska je opět Sergej Bobrovský, brance Slovenska klasicky Jaroslav Halák, takže sestavy jsou stejný. No a jdeme do zápasu. Fandové podporujou samozřejmě v vyprodaném stadionu tento zápas a doufám, že to bude skvělý utkání, napínavý. Takže u puku Daciuk, Kovalčuk a je tady útok Ruska. Výborně, Radivojevič se vůbec nezalekl Ily Kovalčuka. A Radivojevič může dopředu, ale je tam mezi třema hráčema a Vojnov nakonec zachránil Rusko. To se Radulov rozehrává, Daciuk, pozor na Daciuka, krásně, Zdeno Chára, kapitán slovenského výběru. No a dopředu je Tatár, ale byl zastavený tvrdě. Radulov. Stále Radulov zaváží kotouč do našeho pásma. Pozor na něj, výborně, Višňovský a Osa se tam vrátili. Musíme hrát dobře dozadu. V tomhle zápase, protože Rusové mají opravdu nebezpečný útok. Je to jedna hvězda vedle druhý. Už jste viděli proti Německu, že Němci se vůbec nechytali. Teď pozor, Malkin tam najížděl výborně, ale zase se našeho obránce vrátili. A teď Marian Hossa může zkusit vymyslet nějaký protiútok. Hossa proniká mezi skoro dva hráče. Čutin ho na konci chvíli zastavil. Aleksandr Semin nahazuje, tam Višňovský se tady musí vrátit, ale je tam Malkin za bránou, ještě Malkin. To byla nebezpečná přidávka, ale střela šla vedle. Semin, Emelin, výborně, Hanzuš, Ovečkin, pozor na Alexe Ovečkina, výborně, Tatár už nás zachrání a můžeme dopředu, Hanzuš. Stále Hanzuš, hledá komu by přihrál, Hanzuš, ale jeho spoluhráči cílejí, Hanzuš, nakonec se zkoušel vystřelit, ale nedostal se ke střele, byla zblokovaná ta střela. A pokouše Nikitin a rozehrává proti akci Ruska. Anisimov, výborně, Richard Paník se tam vrátil včas. Baranka na Hosu, stále Hosa. Ta přidávka neprošla, nebyla úplně přesná. A teď Bělov, ale Hosa hezky chytil kotouč, bohužel v offsideu. Takže vazovat se bude u modré čáry ruského týmu. Ovecký proti Loktionovi. Loktionov to byl bývalý spoluhráč Jaromíra Jágra z Devils, teď ale přestoupil, teď nevím, do Nešvilu nebo nějaký takovýhleho týmu. Tak a pozor, musíme se opět bránit. Rusové začínají protiútok v naše pasu. Pozor, Sláva Vojnov a výborně, první Halákův pořádný zákrok. Halák zastavil hru, tady ta střela vůbec nebyla, sice nebyla stíněná nějak nebo tečovaná, ale byla velmi prudká. Takže Hanzuš rozehrává, ale u puku Rusové a je tady další offside, tentokrát se vazovat bude u naší modré čáry. Tomáš Kopecký proti Artemovi Anisimovi, výborně Kopecký úspěšnější, Radivojevič. Stále u kotouček, zpátky na Kopeckého, Kopecký na Jurča, to byl výborný zákrok brankáře Bobrovského, který opravdu teď předvedl, proč je jedničkou v ruské bráně a Rusové těch brankářů mají docela dost. Na výběr, Pachana Tarasenka, někdo se ptal v komentářích, jestli tady Tarasenko, tak vidíte, že tady je. Pozor na Anisimova, ještě před naší bránou, výborně Halák. Jaroslav Halák je opravdu ve formě, chytal skvěle už proti Američanům a vypadá to, že forma mu drží i proti Rusům. Je to důležitý, protože opravdu oba dva soupeři jsou velmi nebezpeční, mají skvělý hráče, skvělý střelce. Pozor teď na Vojnova, Surový tam na něj doráží a naštěstí byla střela šla vedle a Ovecký už je u puku. Ovecký nahazuje podle mantinelu, Surový tam bojuje kotouč a tam bude první Bartovič, výborně na Moričáře Chára. Mesároš, gól! Tak to byla krásná střela, Andrej Mesároš od modrý čáry překonává brankáře Bobrovského a Slovensko vede 1-0. To je velmi důležitý gól a já si myslím, že je docela zasloužený, zatím jsme hráli dobře. No a Andrej Mesároš takovouhle dělovkou od modrý čáry, protože se Chára mu tam hezky nahrál, měl tam prostor a opravdu vypálil velkou bombu a těsně do horního rohu brány, podívejte se, jak těsně nad lapačku Sergeje Bobrovského. Skvělá střela a důležitý gól, protože přece jenom proti Rusům se nebudou dávat ty góly úplně snadno. Takže je dobrý takhle na začátku vést. Výborně, takže to jsme začali dobře, do konce první třetiny zbývá minuta, teď jsme perfektně odstavili Iliu Kovalčuka. A je tady další protiútok Slovenska a Bobrovský nakonec zachraňuje, Nikitin, Daciuk. Kovalčuk,
Stále Kovalčuka už asi se stihne, uvidíme, si vystřelí ještě, výborně. Zblokovali jsme ten pokus o přidávku a je tady konec první části hry. Slovensko vede 1-0, podívejte se, jenom jednu střelu na bránu jsme měli, takže máme 100% využití střel. To je dobrá zpráva, ale musíme střílet víc samozřejmě. Takže Tomáš Kopecký na vazování, bohužel neúspěšný. Radulov u kotouče, Radulov nahazuje naše pásma, Višňovský, tam musí bojovat. Pozor na Dosiuka. Markov, na bodru čáru ještě střela. Halák vyráží za bránu, Radulov. Markov ještě, výborně, a teď Sekera stát se dostat ke kotouči. Jurčo, Višňovský a už můžeme dopředu, Radivovič. Stále Radivovič, naspátek do Kopeckého a hezká střela. Bobrovský radši pokryl a přerušil hru. Takže já sám druhý útok. A byli se úspěšní na vazování, Mesároš, Chára, jeho dělovka byla vyražena na bránu. Malkin za bránu rozehrává akci z Rusů, Tiutin, Ovečkin, kapitán Zdeno Chára se vyšlápl na ruskou superhvězdu. Ještě nadávka na Ghosu a tak tohle byla úžasná šance a úžasný zákrok. Další, teď opravdu Bobrovský předvedl dva skvělý zákroky, ještě Tatar backendem, bohužel vedle brány. A ještě máme kotouč před bránou, bohužel Emelin ho tam vypíchl. Teď opravdu Sergej Bobrovský ukázal, že je opravdu zaslouženě ruskou jedničkou v bráně. Pozorná Semina, stále Semin, výborně, vypíchl se mu kotouč. Ještě Čutin to zkouší. Teď nevím, střela byla odražená, Tatar teď tam hezký obranný zákrok předvedl, ale ještě střela z úhlu. Rusové samozřejmě se snaží vyrovnat, vystrkují růžky, jak se říká. Anisimov, ještě nebezpečná situace před Halákem, ten neměl kotouč pod kontrolou, až teď snad Tatar může rozehrát, já rychle vystřídám. Tatar až k bráně zkusil backendem, ale to samozřejmě nemohlo zaskočit Bobrovského. Ale to je Anisimov, Emelin, Tarasenko, pozor na něj, Tarasenko a Kulemin tam má výbornou šanci naštěstí. Halák to viděl tuhle střelu a Bartovič může dopředu. Bartovič, skvělé zatím, ale nemá komu přihrát. A na Olveckého prošla, to byla nebezpečná střela, mezi betony smířila a Bobrovský si nebyl jistý, kde ten kotouč je a radši přerušil hru. No a na ledě náš první útok, zase Tomáš Kopecký proti Pavlu Daciokovi. Daciuk úspěšnější, ale Kopecký vybojoval kotouč ještě backhand. Tak tohle byla další skvělá šance, teď opravdu jakoby nás ten gol probudil, v téhle druhé třetině slovenský tým opravdu přehrává Rusy. Víte, že máme střelecký šance. Další tady, Jurčo se málem dostal ke střele. Nikitin naštěstí zablokoval tu šanci. Kovalčuk. Radulov, pozor na něj. Výborně, sebrali jsme kotouč. Kopecký na Jurča, můžeme opět dopředu. Jurčo nahazuje podél mantinu, ale Kopecký tam asi nedobruslí, je tam Nikitin. Ale Kopecký byl kotouč. Radivovič, ještě Višňovský od modré čáry, ale bohužel vedle. Ale ještě držíme puk. Zase Višňovský a Bobrovský vyráží do hřiště. Opravdu teď tlačíme Rusy, takhle se to musí na ně hrát. Tady tomu rozuměj. Teď jsme tam byli trošku zbrklí přihlášky na ruské straně. Víte, že Rusové jsou trošku rozhozený. Mysleli si, že budou tenhle zápas mít v kapse. Pozor na Kovalčuka, ale teď se tam málem dostal přes paníka, ten ho nakonec ozbrojil. Ale ještě Kovalčuk. A krásně zblokovaná střela a dopředu můžeme my. Baranka vyjíždí do už dalšího pásma, ale bohužel nemá moc rychlost. Baranka ale zkusil zastavit ještě teč Mariana Hossy, škoda. To bylo zase opět těsně, Bobrovský tam stihl dát beton. Hossa už měl dvě skvělé šance a vždycky ho Bobrovský takzvaně okradl o ten gól. Bartovič čeká, komu by přihrál. Nadávka na Surového před bránou, bohužel byla zblokovaná. Jakupov, Mikuškin. Žuškin skále, stále ubrali, výborně. Teď Halák předvedl dobrý zákrok. A ještě tady je jedna šance. Surový jde sám na Bobrovské, Surový, mířil nad levou lapačku, ale bohužel Bobrovský to vystihl a nedovolil Surovému dát další gol. Potřebovali jsme ho, ale každopádně podívejte se, 11-6, takže 10krát jsme vystřelili na bránu, Rusové jenom 3krát v té druhé třetině, opravdu měli jsme úžasnou převahu. Teď doufám, že vytrváme v téhle útoční hře, potřebujeme dát aspoň jeden gól a samozřejmě nesmí dovolit Rusákům vyrovnat. Takže Kovalčuk, ale pozor, Chára, už po druhý v tomhle zápase se vyšlápl na superhvězdu. Chára samozřejmě patří taky mezi hvězdy, takže všichni se ho bojejí, mají respekt před ním. Je tady další šance, Chára, backendem to zkoušel. A je Radulov u kotouče. Daciuk, Vojnov a Kopecký tam krásně vypíchl kotouč, zhatil rozehrávku Rusů.
Jurča zase tam znepříjemnil Daciukovi práci a teď jsme ho zastavili a Daciuk nakonec získal kotou. Ještě Daciuk, pozor na hození před bránu, ještě jednou a bohužel je vyrovnáno. Ojojoj, to je škoda. I začátek i třetí třetiny jsme měli dobrý šance, dobrý tlak, ale pak tady byla jedna protiakce Rusů trošku nedorozumění v našem brankovišti. Tam myslím, budeme se kdy, co tam bylo za obránce. Jurča tam totiž nějak zakopl, srazil se tam s Halákem snad a Ilja Muromec Kovalčuk z toho zmatku využil a doklepl tam ten kotouč. Takže bohužel zápas je zase nerozhodný, je to 1-1, hraje se opět od začátku. Každopádně musí vytrvat v tom tlaku, nahození na bránu. Emil Jemelin, Ovečkin. Stále Alex Ovečkin, Semin, pozor, Rusové samozřejmě získali teď křídla, tím vyrovnal se golem, ale výborně, Tatar, Hossa, Hanzuš, kouká, komu by přihrál, nemá moc komu, tak zkusí střelit, škoda, že Hossa tam se nevrátila do rážku. Ať pozor, musí se rychle vrátit, musí opravdu hrát dobře, výborně, krásně zblokovaná přihrávka, ještě střela na bránu, Hossa bude u kotouče dřív, dává na Višňovského, ten má trošku problémy s pracováním Ovečkin, nakonec vybojoval ten kotouč, přihrává Malkinovi, Malkin. Ale krásně ho tam brání, výborně a Tatar, ale tam byl asi faul, a je. To je trošku nemilý, Andrej Sekera to vypadá, že tam, Sekeru, že tam asi hákoval. No, to přišla taková spíš strážka. Bohužel rozhodčí to posoudil, že to je nedovolený zákrok, takže budeme hrát první oslabení v tomhle zápase. A musíte tedy doufat, že se ubrání, protože teď dostat gol, to by bylo velmi nemilý. Pozor na Kovalčuka, Kovalčuk ještě u kotouče, uf, naštěstí vedle. Ještě Kovalčuk, Radulov, stále Radulov, Daciuk a výborně Halák. Rozehrává, ale tam bohužel Hanzuš se nedostal ke kotouči. Musí se opět bránit, ještě Markov a tam byl další dorážka předlák. Až teď Chára se zmocnil kotouče, výborně Kopecký, Bartovič a můžeme se na chvilku oddechnout. Bartovič. A výborně šetří čas, Kopecký měl takovou šanci, Chára ještě dorážku zkouší, bohužel ne. Daciuk, Markov, a pozor, musí se rychle vrátit, teď tam 3-1, ještě Radulov, výborně Halák, teď si dovedl opravdu skvělý zákrok, zachránil náš tým. A jdeme do předu, ještě 40 sekund se budeme bránit. No, tak co, vystřelíme. Oh, Mesároš před bránou, a Bobrovský chytá. Je dobrý, že se dostáváme i vlastním oslabení do šancí, je to potřeba, musíme neustále střílet na blbých brankáře, neustále samozřejmě tlačit se dopředu a útočit. Tak, rozehrávka Nikitin, Semin, ještě 20 sekund v oslabení nám zbývá, musíme se ubránit. Pozor na tohle šanci, Tarasenko je u kotouče, ještě Malkin, výborně, zase Halák vyráží. Ale zůstal ještě Semin tam, teď tam je nebezpečná situace, Halák naštěstí možná i... Teď trošku nevěděl ten kotouč, ten mu tam skákal přes rameno, už to vypadalo, že to spadne do té brány za něj. Naštěstí ho zalehl ten kotouč. No a tady je náš kapitán Zdeno Chára, pojďme se podívat na sestřih jeho velký hitu, podívejte se, jak ho ovečky nasrazil. Pak si vzal na mušku, nevím, kdo to je osmička, takhle se nepoznám a tady ještě Nikuškina, nevím, Malkina možná. Samozřejmě Zdeno Chára hraje tvrdě a... Samozřejmě musí ukázat, že prostě Slováci bojujou a je dobrý lídr svého týmu. Takže pozor, teď upukopěn Rusáci, Malkin, výborně Halák. Halák hraje opravdu skvěle. Sekera, Kopecký, Kopecký vyhazuje už teda zbytečně, protože už jsme plném počtu. Markov. To Tatar málem sebral Seminový kotouč, nepovedlo se, musím se vracet, Kovalčuk, pozor na Iliu Kovalčuka, už dneska jeden gol dal, výborně, a tam je Hanzuš, má tam docela prostor Hanzuš, mezi hráče proniká a vystřelil. Bobrovský jeho střelu viděl, Kovalčuk, Semin, výborně ostanovej od pukutu, Hanzuš, Tatar, a je tam prostor, zkouší na Hanzuše na zpátek, škoda, ta přidávka nebyla přesně zamířená, Jakupov, Edmontonský talent. Krásně. Bráníme opravdu dobře, nepouštíme do těch střeleckých pozic hráče, ale podívejte se, Rusové oplácí samozřejmě stejným měřítkem, nenechají si nic líbit. Je to opravdu vypjatý zápas. A Baranka byl sražený opět Jakupovem. Jakupov je u kotouče. Stále Jakupov. Nedokáže mu vzít kotouč až snad teď, výborně. Baranka teď znova zkouší založit protiútok. Baranka vystřelil, prudká střela, Bobrovský viděl. Tutín u kotouče za vlastní bránou, Jakupov. A pozor tam, naštěstí to bylo offside, protože Višňovský se tam nestačil nějak vracet, takže už to vypadlo na přičíslení. Naštěstí Rusáci byli moc zbrklí a byl tady offside. Vyhráli jsme hlasování, Mesároš, Surový, ještě 3 minuty
Zák dokonce hlákaní radši době ještě Surový na Bartoviče, škoda, že to líp nezamířil. Výborně, a obrali jsme o půl krusáky, ještě Bartovič před bránou a byla tam další taková skrumáž, Malkin tam teď bojuje a nakonec úspěšně Semin. Hezky jsme zase odstranili Surový, Bartovič, poslední minuta třetí třetiny, Bartovič stále u kotouče, Bartovič těsně nad. Teď opravdu zase máme ten náš tlak, Surový, Bartovič nahození na bránu, ještě Kopecký a budeme hrát přesilovku my, tak to je dobrá zpráva. Opravdu tím vytrvalým tlakem jsme si vykoledovali faul a byl to dokonce Pavel Daciuk ten, který tam takovou hrubost, uvidíme, co tam provedl. Pum, jo, Surového srazil k ledu a zaslouženě tedy půjde na trestnou lavici. Kapitán týmu Ruska, takže oslabil svůj tým v kritické chvíli, tomu asi trenér a spoluhráči nepoděkují. Vyhrál se hlasování Brně Sekera, Sekera vyrožený nad bránu těsně, ještě jsme ukonul Hanzuš, Tatar na hosu a těsně, ach jo. Chára, au, Chárovi utekl ten kotouč, Hanzuš se tam musí rychle vrátit, výborně, nebezpečí zaženáno, Tatar. A teď se tam trošku přetlačovali naše hráče a upukuje Anisimov a Rusové vyhazují. Chára se tady musí vracet. Zdeno Chára, Hanzuš, dává na Tatára a ještě se zkusíme 20 sekund v téhle třetině. Ještě jedna střela na Voborského, ten ji viděl. V téhle třetině jsme totálně Rusáky přestříleli, si myslím. Opravdu střílíme, co to jde, a já si myslím, že to je dobrý, protože čím víc střel vystřílí, jak to říkám, čím větší počet střel, tím víc gólů. Další střela od modrý čáry a nepříjemná. A ještě máme kotouč, tam Vojinov nevybojoval, ještě nahrávka na Radivojeviče, škoda, že se netrefil do toho puku. A ještě se vám Chára, tyčka! Tak tohle byla neuvěřitelná šance, asi 2 sekundy před koncem základní Laci doby, škoda. Pojďme se podívat, jestli nám režie nabídne opakování. Teď Sergej Bobrovský by se zapotili na trenýrkách, protože skutečně to zacinkalo těsně nad ním. Protože Zdeno Chára čekal, pak vystřelil a teď nevím, jestli to byla tyčka nebo horní tyčka. Jo, tak to byl snad jakoby horní tyč. Bobrovský už skutečně vůbec nevěděl. Takže máme tlak, škoda, ale teď už zbývá asi 4 desetiny sekundy, co se stane. Takže je tady konec záchranní hlasí doby, bude se prodlužovat. A jelikož je to jakoby playoff, tak se prodlužuje, dokud nepadne gól, takže žádný nájezdy nehrozej. Což je možná dobře, vzhledem k kvalitě našich hráčů. Takže máme ještě minutu přesilovku, 5-4. Výborně, zachytili jsme ten kotouč. Marian Hossa najíždí po křídle. Hossa zkoušel na Hanzuše, škoda, že to neprošlo. Sekera se tady musí vracet pro kotouč až za naši bránu. Musíme znovu tady rozjet protiútok, ještě můžeme 45 sekund využít přesilovku. Hanzuš, stále Hanzuš. Au, obě dva hráče. Hanzuš, stále Hanzuš, Tatar, gól! Vyhráváme 2-1 prodloužení a tým Slovenska prostupuje do finále našeho playoff turnaje. Tak to je výtečný. Využíváme tedy přesilovku a tým Ruska jede. Domů je to velký překvapení. Já jsem Rusy favorizoval, myslel jsem si, že budu hrát v finále, že to bylo téměř jistý. No a vidíte to tady. Je to váš Tatar, byl ten hrdina, který využil přesilovku a prostřel brankáře Bobrovského. Takže kapitáni se ještě potřesou rukou a uf, byl to napínavý zápas. A já doufám, že se vám líbil. No a Zdeno Chára, tady to je, jakož je to jako NHL, tak Zdeno Chára jakoby by měl převzít pohár pro vítěze východní konference nebo západní. Každopádně tady to jakože jste neviděli, protože samozřejmě v playoff turnaji sakvě se nedává. Takže takový zápas 28-14, podívejte se, dvojnásobný počet střel. Hvězda zápasu Tomáš Tatar, samozřejmě vítěz toho, střelec toho vítězného gólu. Tady vidíte hvězdy zápasu a čeká nás tedy, nevím jestli zítra nebo pozítří, nebo kdy to stihnu natočit a zahrát si další semifinále, to druhé, to znamená Švédsko proti Kanadě. Většina z vás, kteří jste mi dávali komentáře, že chcete, aby hrál za Kanadu, tak já asi udělám, že budu hrát za Kanadu, což doufám, že nebude tak těžký, jako kdyby hrál se Švédskem. No a pak vítěz tohle zápasu se utká ve finále proti Slovensku, takže to bude velmi zajímavý. Díky moc za pozornost a ještě se můžeme podívat na statistiky turnaje, kdo je nejproduktivnější hráč, ale ono většinou týmu hráli zatím jeden zápas, takže nic moc, takže tady se nic neděje zajímavého. No díky moc za pozornost, mějte se a čau!